Nazdar, Tome, já se vetřu všude a teď se s dovolením vetřu i k vám do vysílání, jestli dovolíte. Já jsem Petr a budu tady s tebou dneska komentovat. Čau. Zarec, ale mám se dobře. Doufám, že se máš i ty dobře. A že jsi šel na ten duel, protože my jsme tady měli takový banger, že nevím, jestli tohle může být vůbec větší banger. Já jsem to samozřejmě sledoval. A docela mě bolí bránice teda, protože minimálně v poslední hře jsem fakt jako vyloženě se už řechtel. Bylo naprosto šílený, ty jsi použil takový skvělý obrat, že i kdybys ten timer na ten inhibitor, že i kdybyste to naskriptovali, takže to nebude tak dobrý. Myslím, že jsi to říkal ty, že jo? To bylo naprosto perfektní, hele, mě ta série líbila. Neviděl jsem teda úplně ty první hry, protože jsem si říkal, těžko říct, jestli ta série bude tak zajímavá. Byl jsem ještě modemov a jakmile jsem přijel a viděl jsem 1-1, 2-1, tak říkám, tyjo, tak to bych se mohl podívat, 2-2, a najednou ta pátá hra vystřeloval mi mozek směrem nahoru. A já doufám, že uvidíme něco podobného, že to bude přinejmenším stejná mela, že to bude přinejmenším sté tak zábavný, protože samozřejmě v pozápasových rozhovorech, vždycky, když zavoláš potom trenéry, aby ti o tom něco řekli, tak je to trochu jako rodičovský schůzky, jo, jakože je to takový jako, no, byli špatní, no, zlobili, tak já jim teda domluvím, jo, že jako kdyby nikdo opravdovou radost z takovejhle fiestiček může mít jenom opravdový fanoušek a divák a komentátor, ale nikdy ne trenér, pochopitelně. Takže já to zpětně oceňuji, pánové, děkujeme moc za skvělou show. Sláva vítězům, čest poraženým. Jo, jo, ta hra, já očekávám, že tohle bude taky pořádná divočina. Samozřejmě je tady jedna ta velká zpráva, která dost, dejme tomu, aspoň podle předpokladů, sníží ING ty šance, nebo minimálně zkomplikují tu situaci, protože Lagia, který s nima hrál celou základní část Mastercard po Masters, tak už nenastoupí. Pod oficiálního vyjádření ING na jejich fanpage, tak Lagia už nenastoupí kvůli tomu, že porušil týmovou smlouvu, takže nějaké ty neřesti a ING ti se opravdu zakládají na tom, aby ta týmová atmosféra byla dobrá. Víme, že se na to dávají hledět a nastoupí tedy neznámý z Inside Games Challengers, kteří teďka byli docela na vzestupu v naší druhé lize, měl tam i pár pěkných smajtů, takže určitě je to asi downgrade, ale jaký by to byl příběh, kdyby teďka ING porazil Sinners vlastně s nově příchozím junglerem z jejich akademky? Downgrade, prosím tě, na to můžu říct jenom C9 exists, jako jsou tady týmy, který nám prokázali, že když přineseš mladou krev, která je dravá a která nějakým způsobem má potřebu se ukázat a má ještě ty koule, který dokáže do té hry přidat, takže to může být jako hodně k prospěchu a jasně. Problém asi bude, že neznámý není úplně hráč, který by s ING main rosterem, předpokládáme, i když těžko říct, těm problémům mohlo předcházet něco jiného ještě, ale předpokládáme, že spolu nemají moc natrénováno, tam určitě bude nějaký downgrade, ale na druhou stranu, soupeř nemůže přečíst tou strategii, když žádnou nemáš. Jo, jakože Sinners v tomhle případě se eventuálně připravovali na úplně jinýho junglera, připravovali se na trochu jiný gameplay, připravovali se na trochu jiný champion pool. Tohle to není úplně něco, co by jim jako pomohlo v tom, aby se dokázali připravit na tu sérii. Nechme se překvapit, jak to nakonec bude vypadat. Víme, že ING na druhou stranu nehrajou kompozice, které by byly nějak extra složitý. Je pravda, že hodně často hrajou v tandemu support a jungler. To jako jo, protože Major D si toho svýho junglera většinou vodí za ručičku, ale to si myslím, že je něco, co dokáže převíst i na svýho českýho kolegu. A přeci jenom zase na druhou stranu, Major D je tady ten zkušený lídr. Nepředpokládám, že tuším, že německý jungler... Legia, myslím, že je nejsem si jistý, opravdu mě, pokud se pletu, ale myslím si, že jo. A myslím si, že jako kdyby není on ten iniciátor těch pohybů, předpokládal bych, že je to Major D. Uvidíme teda, jestli zvládne takhle táhnout i neznámýho za ručičku a říkat mu, tady to farmy, tady bojuj, tady kempy. Jo, třeba to bude fungovat. Gwen na first pick, hodně se divím, že vůbec prochází, Sinners neváhají a jdou pro ně výměnou za Volibera Zixe. No, ING vidí větší prioritu dát pryč šampiona jako je Zinza, jako je Lulu, no a v té aktuální metě zkrátka nějaký ten šampion projde, protože je Gwen doplněná Tristánu a Lee Sinem. Pro tým Sinners a celkově, když se pojďme o těch playstylech obou týmů, tak je tady velký rozdíl, protože Sinners ti hrají opravdu takovou tu klasickou ligu legend, prostě vždycky se pěknou nějakou backline, nějakou frontline, je tam CC, je tam dobrý fight, dobrý scaling, zároveň ne nějak špatná lane phase, prostě takový to nenatkne ani neurazí. Na druhé straně ING ti hrajou o dost kreativněji a hlavně hrajou opravdu hodně skrz top lane, že to byla ta velká změna, ING na hře top lane tu moc neřešili, hlavně to bylo právě o Pocokovi a o tom carry jungle playstyle, ale teďka dostává hodně prostoru Kyo, proto jsem já i sám zvědavej, jaký counterpick
Kyo zvolí do té Gwen na top lane, protože bude si moc vybrat, teďka samozřejmě Senders možná pošlou pár banů směrem na tu top lane, ale my už jsme viděli hodně šampionů, kteří zvládnou Gwen docela stížit tu lane phase, ať už to je Kennen, hodně často ty Rengetka nebo klidně i Set, ale to už je samozřejmě otázka, pro co Kyo půjde. Klidně Akali, co jsem aspoň slyšel, by měla být dobrá do Garpa. A s tím, že má, teda do Gwen, do Garpovi Gwen a s tím, že má Kyo navolený Ignite, tak já tam možná tu Akali trošku cítím. Ej, damánku. Lee Sin a Gwen v jednom týmu většinou iniciuje dvě věci. Velmi špatné pocity týmu, který hraje proti ním, a velmi rychlé mačkání FF buttonu. Alespoň v solo queue to tak většinou funguje. Lee Sin po všech těch nerfech se pořád drží, hlavně v kompetitivu, jako docela populární champion. Teďka už samozřejmě není výhradně championem, který by jenom abuzoval midlane, a když se nehodí, jak se pošle na top lane. Teďka se hraje normálně jako top lane bruiser, dá se hrát samozřejmě i v jungli normálně. A zatím se nechme překvapit, jestli půjde pro Liana nebo pro Garpa, ale řekl bych, že je to spíš Garpův champion tady tohleto, a nebo ten styl hry, který Sinners se hodí víc. A Nautilus. Oh. Aj tak, Rajta. Já jsem si ho vůbec nevšim. To mě docela překvapuje teda v tenhle ten moment. Jako s tou prioritou na Nautila s banama do Broma a Leony. Leonu naprosto samozřejmě chápu, pokud toho Nautila za každou cenu chceš. Sinner se s tím zas tak moc netrápí. Tam pošlou prostě bany, jeden na topsideu, jeden na solo lane a Lushna, který předpokládáme, že by šel na midlane, jakožto odpověď a na cokoliv, co Sinner vymyslí. A já bych jenom chtěl podotknout, že Lushen na midlane s winratem solo queue asi kolem 44% aktuálně. Kompetitivně pořád populární hrdina, ale na solové dráze se mu daří stejně jako Gwen, by the way. a přitom ti čempové jsou opravdu pořád dobrý. Doplněno o Seta, teďka máme pěknou čtveřici od ANG a Sinners teď musí odhalit karty. A nevím, co si myslíš, že tam budeš ty. Mně tam chybí ještě třeba jeden champion, který by přihodil nějaký crowd control. Teoreticky to může být LeBlanc. Chain CC tam bude. Hodně silná je jungle dvojka, kterou si tedy volí Sinners. Ale tohle je naprosto něco odlišného od toho, to, jak jsme my znali, že hráli Sinners aspoň většinu té základní části. Tohle je hromada agresivních picků a vzhledem k tomu, že tak ven zůstala otevřená, tak Sinners pro něj zkrátka musel jít. Je otázka, jestli něco s čím oni počítali, nebo něco, jak se oni adaptovali, protože často to byl právě Garp poslaný na tu weak side. A Tryndamere pro Kia, takže žádná Akali, žádná Fiora, Camille nebo jiný carry šampion. Ale je to tenhle Viking pro Kia, no jako očividně, asi by to nepeklo, kdyby to nebyl zatraceně dobrý matchup. A hele, já se o Garpa trošku bojím. Jako já jako top laner proti Trendovi fakt nedat hraju, protože to čempa vyloženě nesnáším, s tím, že se jako házíš kostkou a když ti tam padne pár krytů, tak se pak můžeš vysmát svým oponentovi. A tak to zkrátka funguje a máme tady Tryndamera v playoff Mastercard Point Masters. Vidím čisté nadšení z tebe. Já spíš jako... On fakt pikl Tryndamera. Kdy ty bláho! No teda... Dobrý, no, tak hele, takhle jo, já komentuju LoLko 11 let, ale jak kdyby v životě jsem nekomentoval zas tak moc zápasů s Tryndamerem, když zrovna nebyl nějak rozbitý a nehrál se na AP, nebo něco na ten způsob, takže moje analýza Tryndamera bude asi velmi špatná a krátká, jo, protože já tomu čempovi vlastně zas tak moc nerozumím. Můžu vám jenom říct, že Tryndamer byl jeden z prvních čempionů, který se mi líbil v LoLku, když jsem ho nainstaloval v roce 2009/10, takže jsem hrál hodně Tryndamera a Shaka. Než jsem se stal OTP Garenem. Já vím, je to nechutný, ano, to stydím jako... se, ale takový byl život, je potřeba si to přiznat a prostě co se stalo, už nevezmeme zpátky. Nicméně, ten matchup bude set sakramensky dobrý, to je jasný, protože Tryndamer má přímo kit nastavený tak, že se snaží bojovat face to face na blízko, což je něco, co Gwen zrovna moc nevyhovuje, protože ta spíš potřebuje tancovat okolo tebe a využívat toho dvojitýho Včka, je to dvojitý Včko, že jo, a ta mist kolem ní. Yep. Jakdyby, a na vlastně blokaci nějakých spellů, basic ataků, crowd controlu, v podstatě čehokoliv. A to samozřejmě proti Tryndamerovi moc nefunguje, protože a teď se podrž, Tryndamer nemá úplně moc killshotu, který mu můžeš vyrožovat. A tudíž vlastně bude to celý o tom, kdo bude mít víc damage. A ještě po těch nerfech, který Gwen dostala, myslím si, že už hrajeme na peči, kde je nerfnutá mírně, že je to tak? Myslím si, že ne.
Jestli myslíš, to byl ten poslední nerf na attack speed. A on to byl hlavně nerf na early stejně, jako kdyby v podstatě jenom na ten attack speed. Jinými slovy chci říct, že ten Trinamer podle mě v těch čistých jako já kliknu pravý tlačítko a já kliknu pravý tlačítko, tak Trinamer kliká líp pravý tlačítko, takhle. Přesně tak. Já si myslím, že jako ono se to analyzovat víc nedá. Jako tohle je prostě Trinamer. Takhle ten champ funguje. Je to trošku right click, carryčko, takový samýlý marksman v hodně ohledech, co se týče toho jeho DPS. Kdo bude hrát Ghost, takže výjimečně. Tady máme top lanera, který nehraje teleport a jako dává to smysl. Trindamer má úplně obrovský potenciál na to, že tě prostě rundowne. Fakt klikne to pravý myšítko a ten Ghost a Flash mu k tomu samozřejmě pomůžou. Aby se na no, to tak ono hlavně nemáš moc asi jako lepší summoner spell, který bys mohl navolit. Někdo by řekl třeba teleport, ale teleport je samozřejmě tady úplně zbytečný. Za prvé, už mají dva teleporty, jeden na Ziggsovi a druhý mají na Zekovi, jasně. Setovi na midline. A tudíž jako třetí teleport už by mohl být teoreticky trošku navíc. A i když samozřejmě mít teleport na crossmap play je vždycky dobrý. Trinamer není champion, který opouští svou linku, ale vždycky traduje svůj tým za pláty a za peníze, který může získat, a tím pádem teleport do botside, s tím, že jako gankneš za Trinamera je velký sci-fi. Pokud bys tam na jedno Ečko nezebral triple kill, tak to většinou ani není pro tebe goldově worth. Vždycky děláš to, co je dobrý jenom pro tebe za Trinamera. Je to selfish champion, stejně jako například Fiora. Rozdíl je v tom, že Fiora má aspoň nějakou schopnost zareagovat na letící spely a na ty crowd kontroly pomocí toho ripostu, že jo? A tím pádem se je schopná připojit do nějakého teamfightu a udělat tam cleanup v moment, kdy soupeř už vyhodil většinu spelů. Sám to dobře znáš. Tohle ale Trindamer úplně nenabízí, ten nabízí zase ještě o něco snad větší sílu 1v1 v late game a možná o něco málo rychlejší push, i když je to samozřejmě měřit Fioru s Trindamerem je takový vtipný samo o sobě. Ale pointa zůstává v tom, že tým ING má frontlinku a má Ziggse. Ziggs dokáže wave clearovat hru tak dlouho, dokud sám bude chtít, a vzhledem k tomu, že Usenres je jediný champion, který má v podstatě velký range, je v tomhle případě Tristana, tak by Ziggs měl být schopný držet tu midlane naživu a bránit inhibitory, dokud Trindamer nerozmlátí botlane nebo klidně toplane věže, a tím pádem takhle by v podstatě měla vypadat celá hra ING. Jestli uvidíme nějaký 5v5 teamfight od ING, tak je to špatně. Rozhodně. A je to i trošku změna v tom playstylu, protože běžně jak hráli, protože tohle bude taky hra skrz top lane, ale ne úplně takový to klasický prostě jako feedni Kea a Keo pak bude smurfit ve fightech, ale tohle bude spíš jako feedni Kea a dej mu co nejvíc prostoru právě na té sidelince. Tedy se neznámý, možná potká se třemi hráči týmu Sinners, to jenom jsou být moc příjemný, ale nejprv najde Garpa. Nakonec Garpík, já jsem sledoval, jestli náhodou nechytne slinu a nebude přemýšlet, že by pokračoval dál, ale když nehraješ flash, tak musíš být dvakrát tak opatrnější. Nevím, jestli Garp je přesvědčený o tom, že jeho mobilita je dostatečná, že ten flash nikdy nebude potřebovat, anebo jestli zvolil Ignite, protože je přesvědčený, že to je jediný způsob, jak dokáže vyhrát 1v1 proti Trindamerovi, tak či onak je to volba, která zatím není škodná. Hodně zajímavý hitbox teda na ten chain, Deflok dostává hrozně moc damage a dokonce je tady Lian. Deflok jde rovnou do flashe, protože tenhle Sonic Wave by ho jinak našel. Jo, dobrá práce, Deflok, flash minus, a ještě ta jedna z věcí, na kterou jsem se jako chtěl trošku pozastavit, je, že Ornn hraje Conqueror. Asi chápu, jakože nechtěl Electrocute do seta, ale já jsem pak zvědavej, jak bude Leblanc benefitovat z téhle hruny, ale co si budem, tam asi nemáš moc dalších dobrých voleb, pokud nechceš hrát Electro do toho seta a nevěříš, že máš velký kill pressure. A on dokonce má Doran's Blade. To bude možná AD Leblanc? Jako... Je to hodně zvláštní. Mohla by to být AD Leblanc. Méně neznámý, musí s flashem přezeď, snaží se dostat pryč. Ono to vypadá, že Ornn se rozhodl prostě, že bude hrát čistě AD, no. To vůbec jako nebude AP LeBlanc. Proto má Doran Blade, proto má Conqueror, bude tam mít nejspíš i Revenous Hunter. A asi veškerý AP damage nechají na Garpovi. Ještě uvidíme, samozřejmě byla by cesta, jak to zahrát, případně i jako na AP přehodit to, bylo by to možná i docela rozumný. Jestli se snažil jenom využít toho Conqueroru pro to, aby vyhrál linku s pomocí toho Doran Bladeu, to si myslím, že je velmi krátkozraký. A v případě, že myslíš, že Electrocute například nemá pro tebe hodnotu během téhle laning fáze, tak určitě nejlepší volba by byla například Face Rush, který sice je v early lepší, ale lépe scaluje do late game a pomohl by ti v podstatě v lateu. Není to
runa, kterou potřebuješ, ale něco ti dá. A druhá varianta je samozřejmě Unsealed Spellbook. Pokud cítíš, že nemáš kill pressure na svého soupeře, vždycky můžeš jít Unsealed Spellbook, díky čemuž aspoň získáš pro late game vhodný summonery a můžeš disponovat tím, že prostě healneš Marksmana, dáš exhaust na Tryndamera, nebo případně budeš mít ten Ignite v moment, kdy ten kill pressure budeš mít. Pokud hraje Conqueror, dokážu se to vysvětlit jenom tím, že opravdu bude chtít hrát AD Carry LeBlanc. To je teda něco. Máme tady Tryndamera, dost možná i AD LeBlanc. Ale série očividně bude hodně zajímavá. Podobně jako ta první. Ale jo, jako je to asi možnost. Já vím, že jednu dobu tu hráči hráli skrz ještě tu starší Triforce. Teďka jako vůbec nevím, co tam odno pošle. Je tam Sapphire Crystal a Amplifying Tone. Což nám zase signalizuje spíš jako běžný AP build. No já fakt nevím, necháme se ještě překvapit. Je to Lost Chapter. Ale jo, tu Lost Chapter Garpsa vytahuje tady poblíž neznámý, ta vlna je dost velká a neznámý nejspíš až teď možná zjistil, kde se nacházel Lien, ale úplně nechtěl se pouštět do té velké vlny, tohle samozřejmě dává příležitost Lienovi začít, tady tohle Drakea, jeho botlane, ta neustále pushuje, my jsme viděli velice dobrý agresivní trady od Pioka právě na Tomio, který za toho Zexe neměl moc jak se bránit a je to 20 CS lead pro Tristanu během lane phase, to se nevidí úplně každý den. A rozhodně ne, no. A je pravda, že hnedka od early game Pyox s Bluem dělají docela problémy Tomimu a Majorový tým, který teďka utíká pod věží, ještě na něm tíkal ten Ignite, moc životů teda nemá, teleport u Tomiho už není ready. Což je docela problém pro Zixe, který je závislý na své maně, kterou aktuálně nemá. Lien navíc chaseuje kille na botlane, poté co padl drak, ale tuhle informaci ANG mají a tím pádem musí pouštět další vlnu, další pláty a další peníze pro Pyoka. Hele, jsou tady dvě věci, které jsou reálně důležitý. To, že ING pikli autofill pick na midlane a relativně normálního junglera, který prostě něco tam bude šmudlit. Vytváří z té 2v2 absolutně irrelevantní věc pro ING. Důležitý je, jak se bude dařit Tryndamerovi, který vytváří největší win kondici pomocí úspěšného split pushe, a jak se bude dařit Tomimu, který díky tomu, že bude mít nějaký itemy, bude schopný wave clearovat. V tenhle ten moment je asi o... Je to tak 70 na 30, 70 prostě jako kdyby je důležitější, aby se víc dařilo tomu Tryndamerovi, než tomu a Zixovi, protože ten, i když je trochu pozadu, jak je schopný klírovat dál, ale těch 30% ten Zix už se nám dostává docela behind. A není to dobrá signalizace toho, jestli ING hrajou tu early a tu fázi, která je pro ně nejvíc zranitelná správně. V podstatě jsme neviděli ani jednou zatím jakýkoliv play iniciovaný od junglera ING a znovu můžeme říct, hele, je to jungler z akademky, je to jungler, který je tak trochu, nechci říct autofilnutý, je autofilnutý do týmu, samozřejmě to není jeho chyba, nicméně potřebujeme vidět nějakou akci a pokus o přenesení tlaku směrem do botside. Ať už to bude deflock nebo neznámý. Jediný, co zatím se stalo, je, že Sinners v relativně silné teda 2v2 aky získávají toho early draka, vyhání znovu botlinku pryč, ale that's it. A jo, buď to potřebujeme teda vidět přenesení toho tlaku a kille na botlane, nebo snowballování to pomocí neustálých gengů. Tady klidně v moment, kdy Garp nehraje flash a hraje proti Tryndamerovi, mohly přicházet jedny gengy, druhý gengy, třetí, čtvrtý, pátý gang směrem na top lane. Pokus o to prostě zničit top lanera Sinners a vysnowballovat hru přes Tryndiáka, anebo aspoň zachránit ten bot a nechat Tryndiáka farmit. Jo, naprosto souhlas, jsme ještě chvilku měli kytka technickou pauzu, protože tam byly nějaký ty interneti, disconnecty, znáte to, ale už jsme zpátky ve hře. A jo, jako Tryndamer, když jo, pořád bude super skalovat, tak to je taková věc, kterou aspoň, jak já aktuálně vím split pushery, tak jo, jako... Když farmí, tak je to vlastně dobrý, oni dostávají ty zdroje, ale kolikrát nejsou dost silní včas, tady dobrý kick od Liena, jde se po deflokovi. No, deflok, ale to nestačilo. Má ultimátku, takzvaný showstopper použit včas. Blue, který se tady objevil u midlane s relativně úspěšným teda engagem, on samozřejmě nepoužil téměř nic a je to ultimátka zase ta dole, takže proč ne? Neznámý teď má malinko problémy a nedivím se tím pádem, že i Major D začíná zvažovat nějaký pohyb po mapě, ale teďka je možná teoreticky jedinečná příležitost na to na botu něco udělat. Major D se snažil čekat, až Pyok bude odskakovat, aby mu stopl ten úskok, ale Pyok velmi zkušeně si prostě jenom počkal. A jakmile byly všechny spele použity, tak pak si odkráčel pro tu Bloomu a botlinka ING ani neskoušela chaseovat ten kill, protože věděla, že je to hotovo. Major D se samozřejmě nemá jak dostat k tomu Heraldovi a tím pádem to vypadá, že Sinners získají v 8. minutě další objektiv, o kterém ING věděli. A ING znova nejsou schopni kontestit, nezískávají téměř nic. Krásná práce, Sinners. A
všechno založené čistě na pohybových support a tohle věc, o které my často mluvíme, když máme Ziggs botlane, že prostě Ziggs se můžeš nechat samotného na botu a on jako bude clearovat a pak ten support se může vydat na roamy, ale opak je pravdou. To je Major D, který tam musí být s Tomem na botlane a naopak Pyok, jako prostě Blue odejde a Pyok byl úplně v klidu, mohli jsme to vidět. Takže to je obrovská výhoda, že Blue je už je takhle unlocked, může lítat po mapě a začínat dobrý situace a potenciálně samozřejmě i přečíslit ING v nějakým tom fightu. Takže tohle je all good pro Team Sinners, vedou nějakých 800 první drag dobru. Kyo zkuší nějaký ten all-in nebo trade, ale Garp ten to dál zvládá, takže i ten top lane matchup byli jsme vlastně z velké části, asi skoro celá ta lane je izolovná 1v1, nějaký pořádný gank jsme nemohli vidět. Ale Garp vyhrává, takže Trinamer sice scaluje, ale podle mě jako když nezačneš snowballit, tak se k tomu split pushy pak stejně nedostaneš a nebudeš silnej včas, protože pokud si dnes budou tu hru takhle kontrolovat, tak ten Trinamer pak bude dost neefektivní. Já si hlavně myslím, že ona Gwen, i když možná ne na 1v1, ale celkově prostě scaluje lépe než Trinamer. Jako konkurovat určitě jasně, může. Jasně, prostě no. Jediný argument, proč je Trinamer dobrý v late game, je, že má na 5 vteřin nesmrtelnost, jo. A to ten argument se blbě rozbíjí, o tom se hádat nechci, ale jinak Gwen mi všeobecně připadá jako lepší hrdina, i co se týče scalingu, takže já jsem očekával, že ten pick je brán proto, že hnedka od prvních minut bude nabírat nějakou určitou výhodu. A zatím to vypadá přesně obráceně, je v určitém deficitu a má to docela těžký. A Garp byl jí velice chytře, on ví, že jako stačí mít dostatek defenzivních statů. Plated Steel Caps, Seekers, Armguard, Sinners teďka rotují do botside společně s jejich midlanerem a junglerem. ING se musí opět stáhnout, on tam vyhodí, ještě trošku toho damage, jeden auto tak tam pošle, ale tady jde hlavně o toho Rift Heralda, který ho už se nezvyvolávají. Ono může být klidně celá věž, protože Pyok tam ještě hodí tu bombičku. No a Ziggs, který dostává takhle, ale na to play jdeme dajovat. Aj, no a tady máme to účko. 5 vteřin nesmrtelnosti bude stačit. Minimálně proto, aby si odnesl First Blood, poté dotiká na Ignite. A můžeme říct, že Garp vlastně svým způsobem byl docela úspěšný, protože v 1v3 získává trade, získává kill na enemy top lanerovi. First Blood goldy sice padají na bot lane, ale tenhle ten pohyb od ING byl docela chytrý, protože oni na bot lane jenom krváceli. Nic nezískávali a ztráceli jednoho miniona za druhým, no tenhle ten moment pořád ztrácí více jak 20 CS, ale získávají na trade věž a získávají tam ten kill a ještě jednou celá ta situace s teleportem. Ale ten teleport se podařil, protože Tommy ten neměl co najít na botlane, takže divenou top až sebrat tu věž. A tady vidíte přesně ten důvod, proč je Ignite velice dobrý summoner spell. Do Trindaméra, protože Garp očekávám, že chtěl Ignite tu úplně na tu poslední chvíli. Ale potom, co Kyovi skončí ultimátka, tak nejenom snížil ten heal z toho Kojačka, ale pak může Kya i skrz ten true damage dorazit, takže dobrý použití Ignite od Garpa. Pro něho si díky tomu sebral kill, samozřejmě ty platy, ty už úplně nezachrání. Sinners ale stále vedou o tu tisícovku, drží si tu výhodu, ještě berou dalšího Drakea a my se dozvíme, jestli to bude boj o Ocean, anebo Cloud Soul, bude to Ocean, takže Sinners se radují, protože jsou ve výhodě a hrát samozřejmě kolem Souly, tak to je přesně něco, co speedpusheři nemají rádi, protože to se musí groupnout, to musí jít do fightu s týmem, oni by nejradši byli na tom ostrovku na sideline, no ale tady ta Ocean Soula prostě je časovaná bomba, kterou když eventuálně Sinners seberou, tak jako já bych řekl, že už máme hotovo a zatím ING opravdu působí takový, nevymýšlí toho zas tak moc. Trindamer jako malou nabírá na síle, ale já si pořád myslím, že to není dost rychle. No, já nevím. Já jsem možná trochu biased, ale vlastně si myslím, že jako Gwen je tak strašně silný champion, že neexistuje jako counterpick, který by jako do něj dával smysl jiný než ban, podle mě. Teda tím bych chtěl začít. A druhá věc je, že mám pocit, že ten Trindamer vlastně zatím neplní úplně tu roli, kvůli které byl piknutý. A jsem zvědavý, jestli se to změní. Tím nepopírám, že se to nemůže ještě změnit, jo. Jinak síla Pyoka v 1v1, Deathlock se snaží dostat pryč, tiká na něm bomba, ale velmi úspěšně uteče. Blue ho ještě nahání, má Ignite. Teoreticky, kdyby zapl Quickness, dal tam dvojitý Včko, Flash Ignite, když už dobíhal, tak by to možná stihl, ale to je hrozně moc zdrojů, použito jenom proto, aby se bral ten kill support. Asi v tomhle případě je lepší si ty spely nechat a počkat v klidu, než Pyok získá to plane věž. A asi jeden
podle mě úplně ten nejlépe hrající hráč v dlouhodobě týmu Sinners, jejich Marksman, a v tenhle ten moment získává strašně moc peněz a zdrojů pro sebe. Myslím si, že je jenom otázka času, než na něm vyskočí bounty. A zároveň je to i jediný champion, který v podstatě bude dělat podle mě problémy kompozici AMG, ať už se stane cokoliv, protože Set nemá úplně největší range na to, aby se dostal na Tristanu kdykoliv, kdy se mu zlíbí. To stejný můžeme říct o Volibearovi, ten má aspoň unstoppable mechaniku jako přískok. No a co se týče Kea, tak ten teoreticky tam vůbec jako nechce bejt, že jo, ten vůbec nepůjde do fightu, ale i kdyby se náhodou potkali, Tristan Aki se zbaví ten Namera velmi snadno. Takže ING všeobecně tím, že mají Wave Clear Mage, ale ostatní championi jsou vlastně close range, tak mají docela problém vypořádat se s hrdinou, jako je Tristana. To rozhodně, Pyok bude mít opravdu volný půl působení v každém tom fightu. A to ještě ani nemluví o Blueovi, který, když se mu podaří charmnout všechny ty milí šampiony, to budou ve frontline týmu ING, tak může začít velice dobrý fight. Tady vidíme, že plateů nám tuhle hru padlo opravdu hodně. Na killy se to až tak moc nejelo, spíš jsme hodně tradili tu rety. Teďka ale Garnet je v problémech, vytáhla se na botlane a nemá svůj flash, tohle by měl být kill. No a je tam navíc Gale Force, takže ještě ta přídavná mobilita pro Kia byla jasným znamínkem toho, jak to dopadne. Orno se objevuje, ještě se snaží dát nějaký damage, ale nakonec nejspíš vezme roha taky, protože Kyo ho tady prohání. Tady je ten Gale Force, jeden kritikál, dává slow a kill to stavuje zpátky. Já myslím, že tady ještě chvilku budeme trashtalkovat Rindamera a on nám za chvilku dá solo carry. No a za chvilku rozbije Nexus. A pak půjde do banu. No, zatím je to takový ten klasický solo queue Rindamer, o kterém fakt celou hru nevíš. A jako upřímně, tak je to správně. Tak to má být hraný. Až v moment, kdy za ním přijde jungler, jak se rozvíjí, že existuje, že jo? Je to taková drobnější výhoda, kterou se Kyo sebere na základě toho dobrýho botlane fightu. Ještě sebere samozřejmě ty kragy, protože to je něco, co ten damer dělá úplně nejlíp. Dělat, vždycky vyfarmit celou nepřátelskou jungli a pořádně jako zkazit celý odpoledne nemi junglerovi. Takže to samozřejmě Lejana pak bude bavit, když vždycky půjde do své jungle, ale jako tam nebude žádný camp, protože Kyo vše nevyfarmí. Pokud zvládne tlačit na té sidelane. Další nákup je teda na Executioner's Calling a Cloak na další kret. Řekl bych, že je docela oblíbený item i pro Trindamer hráč, aspoň co jsem ho jako jednou za čas potkal a trpěl jsem proti tomu solo queue, tak je právě na vore Quick Blade, protože on to Ečko jako pak dává úplně furt, to je strašný hnus, on pak se prostě kutálí každý 2-3 vteřiny a ty mu jako neutečeš, ani ho nikdy nechytíš. Takže co se týče pak toho split pusha, tak samozřejmě Trindamer nejenom, že je hodně mobilní, dává rychle věže a může tě i divenout, proto je to tak hodně oblíbený šampion a hráči proti němu samozřejmě strašně rádi hrajou. Ale problém budou ti drejci, protože za 30 vteřin tady máme dalšího draka, o kterýho můžou Sinners bojovat a to jako Kyo na sideline zůstat může a v tu chvíli Sinners toho Drakea prostě seberou a už budou mít Ocean Soul Point a NG ti se vytahují kolem toho Drakea, ale engage na Mage Rady, tam padá trošku poškození a support ING se stáhne a očividně ING tohle budou chtít fightit, nechcou pustit ten Ocean Soul Point. Tady Herald, vygástěný jenom na tu tier 1 na midlane, pochopitelně. A v téhleté minutě už víceméně ani nemáš pro Heralda lepší využití a v 80% případů ho posíláš právě jenom na midlane a někdy ho tam pošleš a rovnou rotuješ k tomu, rovnou rotuješ k Drakovi, abys získal objektiv zdarma tentokrát. Drake. Tam Sinners ještě chvilku tancovali, až tak pak teprve běželi k Drakovi. Přesto ale zkouší prvně finish, Lee Sin tam zůstává sám, nakonec to získává. Kyo se pouští do fightu, jeden kill by tam sebral, ještě stále zvládá přežít a utíká pryč. Double kill, teda v tenhle ten moment padá pro ING výměnou za jejich junglera, ale Draka toho už jim to zpátky nedá. Sinners teoreticky částečně spokojení, protože... Aj, okej, tak tady mohli být hodně spokojení. Tady můžou být hodně spokojení. Získávají flash z Tomio, získávají další kill na hráče, který se tam zapomněl a to byl Major D, který měl svůj flash, ale podcenil damage, který přišel od dvojice LeBlanc a Tristana. No a v tenhle ten moment můžeme říct, že Sinners mají věž, mají draka, srovnali na killy, paráda pro ně. Jo, zároveň krásný kick, který tam přišel právě na neznámého, aby on nezvládl stealnout toho Drakea, což by pak udělal velký rozdíl. Tady je škoda, jako ING se mohli klidně stáhnout, Orno tam ještě něco hledal, teďka to ING otočil, ale Tommy, obrovská mispozice, teďka šel prostě Tommy dopředu a šel tam hodit satchel charge pod Pyoka, to bylo naprosto nepochopitelný. A kdyby se tady ING jenom stáhli, tak aspoň by se samozřejmě ten Drake, ten už jako ten byl pryč, ale padly tam ty dva kly na Trindamera, najednou Kyo už má Mortal Reminder, takže ten split push už jako
ten smích ustává a řekl bych, že to začíná být reálnou hrozbou. Takže teď je to čistě o tom, kolik to Kyo zvládne nasekat. A na druhou stranu, podle mě ING, jako jo, i když se ten získají Ocean Soul, tak pořád ta hra nebude over. A samozřejmě to pomůže jako dost v té samotné hře, ale myslím si, že jako ten Tryndamere, jo, už vypadá dost nebezpečně, jak se koukám na Kyo, jak tam mlátí ty miliony. Jako nějakým zázrakem se na něj podařilo sebrat ty killy, což jsem upřímně nepředpokládal, že se bude dít. Hele, jdeme dajovat. Přišla ta 5v5, o které jsme mluvili, no že očekáváme, že vůbec někdy přijde. Garp už cítí, že má problém, no a tady je ta absence toho flashe, která se nakonec objeví, nebo zdá být pro Garpa možná docela špatná. Sinners v tenhle ten moment, aspoň s counterpushem na top lane, správný rozhodnutí, okamžitý crossmap play. Tryndamere na top lane to ale úplně nezastaví, Sinners teďka nemají žádnou waveu, takže si upřímně divím, že vzhledem k tomu, že je tam ten Ziggs, který ještě stále má, nemá ultimátku, I see, ok, tak teď to dává smysl, že recallujou. Akorát se teda divím, že recallujou všichni. No, Sinners jako ještě clean na tu vlnu, to mi tam vyhodili trošku zbytečně to Ečko moc brzo, ale nakonec tady už je zbytek týmu ING, takže víš za víš, ale ten kill, ten navíc dostává kill. Tenhle Tryndamere je stále silnější, už je tam Coalfail, ten Warhammer, to kladívko a ještě ten Cloak, což by měly být ty Navr Quickblades, jestli se nepletu, protože ten netem nevídáme skoro nikdy, ale myslím si, že docela dává smysl, že tohle je ta build path, protože ten tam dává crit, dává to nějakou tu haste navíc. A samozřejmě, kdykoliv dáte crit, tak vám to sníží cooldown na všech non-ultimate abilitách. Takže Tryndamere, který má pak Ečko úplně furt, no a najednou tady máme Kia, který vede o dva levely a vede o docela slušných 3300 goldů, jo? To je celý nenitem. A Tryndamere, dámy a pánové, docela sklízí úspěch. Ale pořád jako ta hra je hodně otevřená. Sinners jsou krůček od Ocean Souly, ale ten Viking na side lane, co bude neustále tlačit na ty další věže a dajovat Garpa, tak to je problém, který se řeší hodně těžko. Jako to rozhodně. Já upřímně vůbec nevím, kde se to tak strašně zvrtlo. Já si pamatuju, že ten Tryndamere hraje na top lane, prohrává o 20 CS, divíme se, proč ho někdo piknul. A najednou prostě někde se bral nějaký pick, dostal jeden gank, začíná to snowballovat a je pravda, že jestli nějací čempioni snowballujou hru tak dobře, tak jsou to právě hrdinové typu Tryndamere. Tryndamere specificky, v tom možná úplně nejlepší. Tak jo, je no teďka prohání 40 hráčů téměř sama, ale polovinu životu dobíhá zbytek ING, ti dokonce plašují do kterou hledají blue a přichází teleport, tohoto evidentně moc dobře čekali. Časný stopoč je od Majora D, který ještě stíhá použít nějaký CC. Kyo zničil Pyoka! Jeden z hráčů, shutdown, padá pro Tryndamere. Jak to Major D přežil? Nemám nejvící tušení, ale vím, že Kyo zvládl vypnout i Liene. Ornn nemá moc životu, Garp tady zůstává po double killu, skáče na něj Tryndamere. Dvakrát! Akorát zakrituje. A pojistí si svůj triple kill, stejně tak, jako triple kill padl pro Garpa. No tak tohle bylo něco. Kyo si párkrát hodil kostkou, on se nakutal na Pyoka, ale prostě ho sundal na dva hity. No co dodanec to bylo, tohle není split push Tryndamere, tohle je teamfight Tryndamere, i když to zní jako asi ten největší bizar, tak ING to prostě funguje. Oni se grupli a na férovku otevřeli fight, ještě než přijde ten TP od Garpa, jako první umře blue v té frontline, a teďka sleduj, jak se Pyok baví. Jedna, dva, tři, čtyři, zdarec, hotovo, Pyok minus a jedna mrtvá Tristana, shutdown pro Kia. No a ten Tryndamere, ten se teďka ještě nakoupí. Ten Drake, ten se nám bude brzo spawnovat, takže to bude rovněž důležitý, jak týmy se rozhodnou po tomhle fightu, po nějakých těch resetech. Drak je tam právě teď a vypadá to opět na group. Kyo je se svým týmem, má na vodě Quickblades, no a tenhle Tryndamere, ten může rozjet pořádný peklo v tom fightu. Nemám nejmenší tušení, co má v plánu stavět dál, ale typuju, že to bude asi něco jako Infinite a nějaký takový milý item, kterým mají všichni rádi. Tohle by mohla být ale Ocean Soul a to by mohl být docela velký problém, je potřeba tentokrát zakročit včas. Je tam vize a dokonce už jdou do toho pitu. Vyjazujou tam spely, ale vypadá to, že Lian zkusí finishnout za každou cenu. Teďka otáčí, ale tím už tady bomba Lian. Padá k zemi, default, tím pádem pro ING pojistil možnost smite výhody. Jeden pick by tam padl, ale znovu Garp zvládá, zabít Tomio. Teďka dredgeline, která ho chytá. Dost damage ale má celý tým Sinners, který zvládne vyčistit zbytek. Garp je absolutně k nezastavení. Prohrává o 3000 goldů, ale kombinace Blue a Orno mu pomohla, aby vyčistil zbytek tohohle fightu. Na Garpovi najednou vyskočil 500 goldový shutdown. No a tahle Gwen a už je rovněž online. Kyo, už jsem si myslel, že ten fight znovu naseká, ale tentokrát se projevilo, že Tryndamere má nějaký ty slabiny v fightech a že se Sinners podařilo udržet toho Tryndamere od těla,
I když to byl POK, tak pořád to silný keríčko na top lane tam bylo a Garp v tomhle fightu zahrál. Opravdu exkluzivně, řekl bych, že tam klidně pošle rovnou celý třetí item, jakmile recallne, protože těch goldů tam rozhodně, okej, tak ne. Tak to jsem trošku přehypoval za 1100, to bude jenom nějaký drobnější item. Nicméně Sinners bere Ocean Soulu a to je dost fajn, ale Kyo jako je pořád velkou hrozbou. Hele, já myslím, že Kyo už jako hrozbou nepřestane být, ale začíná se ukazovat ta slabina Tryndamera jako takovýho a v čem je vlastně Gwen lepší. I přesto, že Tryndamere vede o 3-4 tisíce goldů a jeho síla je nesrovnatelná s Gwen už posledních několik minut, přesto teamfighty vypadají tak, že oba dva tam v podstatě jsou schopni odvést stejnou práci. A to z toho důvodu, že Gwen je zatím docela dobrý champion v teamfightech, což se nedá říct o Tryndamerovi. I víceméně v těchto situacích, kde je Fiddly jako prase, tak není schopný tam dát solo carry. Přijde CC, přijde damage a je prostě mrtvej. Ultimátko má jenom jednu a kolem toho timeru se jakž takž dá hrát, zvláště když máš Tristanu s účkem. Já si opravdu myslím, že by teďka Kyo měl jít na botlane, klidně obětovat toho barona za každou cenu, se snažit získat botlane inhibitor. Kdyby to měl tradovat, Kyo v tenhle ten moment akorát naháněn Ornem, dostává jeden chain, dostává druhý chain, v moment není ve fightu a navíc má forsnutou ultimátku, ať to otáčí do Orna, měl by použít pár basic a tak Orno si s tím chvilku raje. Nakonec ho přeci jenom Kyo uloví a teďka Sinners musí chaseovat právě Tryndamera, kterýho se jim zatím nedaří dohnat. Dobíhá ale Pyok a Kyo nemá šanci, neprench Tristán je v tenhle ten moment až moc velký. No, Kyo se mohl jít na tu botlane, ale asi na to přijdeš pozdě, protože když už pustíš Barona Ashura v tuhle chvíli, tak pak nemůžeš nadále split push, takže Kyo cítil ten tlak, zkrátka zkusit ten teamfight. Ono sice mám našel, ta je neznámý, ale ten je tady příliš brzo. Sinners ho najdou mimo pozici a nejspíš ho je zabijí. O, to je Garp, který mu tak trochu přistřihne křidílka, jestli mi rozumíš. Jo, hele, jako Kyo získal shutdown, získal nějaký čas pro svůj tým. Eventuálně to v jeden moment nevypadalo vůbec špatně, ale už tam nebyl Major D a teďka se nechává odchytit i neznámý. Myslím si, že všeobecně je problém s tím, že ING nemají ani jednoho draka ze 4, nedokázali kontestit ty první dva draky, který se zdánlivě nezdály být dost důležití a v tenhle ten moment je to vlastně hrozně štve, protože ta Ocean Soul na čempionech jako je Gwen a Lee Sin dělá hrozně moc. To je první věc. A druhá věc je, že ING prostě nerespektujou jejich win kondice a neustále team fightí s Tryndamerem. V tenhle ten moment ty win kondice ztrácí, protože hrajou proti Baron Buffu a proti kompozici, která s Tristánou dokáže hrozně rychle pushovat a která má mobilního čempiona jenže schopnej udržet Tryndamera na sideline, jako je LeBlanc. A ten má navíc teleport. Takže v tenhle ten moment si myslím, že ING nemají moc šancí na vítězství a vlastně je to jenom o tom, jestli to Sinners zvládnou zahodit nebo ne. Ale můžou si za to ING tak trochu sami. Jo, kolikrát samozřejmě asi není nic špatného na tom, že někde jako s tím Tryndamerem třeba ten fight musíš forcenout, protože nechceš pouštět nějaký ten objektiv, ale jako opravdu Kyo na té sideline toho času moc nestrávil. A to není ten důvod, proč Tryndamera pikuješ, Kyo teďka jenom permanentně grupuje a teďka teda už nejde nic jinýho, ale do téhle situace se ING dostal na základě pár neúplně nových rozhodnutí. Sinners, ti už jsou připraveni otevřít bázi ING, tam přemýšlí o nějakým engage, Garp je přitažený a ten dostenky velký charm. Dobrý trash blind, hnedka v odhození jednoho z hráčů je to blue, ale to nebude stačit, tam chybí crowd control na ty hlavní keríčka. Odchycení Garpa nebylo úspěšný, jen se healne za milion a tohle je čistka. Čistka, kterou dělají Sinners, poté nemi věží a vlastně jediný champion, který zvládne přežít a jediný champion, který když si teďka teoreticky dá pentakill, tak tu hru ještě může vyhrát, tak je právě Tryndamere. A já chci vidět, co Tryndamere dokáže proti přesile, protože za mě je odpověď vůbec nic a Kyo raději zůstane stát v bázi, protože ví, že je tenhle ten moment naprosto k ničemu. A může se zdát, že má 10-3 Tryndamera a že si nezaslouží tady tohleto prohrát, ale to si zaslouží ING jako celý tým, je vlastně úplně jedno na kom. Ta kompozice v tenhle ten moment stojí, protože výsledkem je hra, která nebyla hrána přes tyhle ty klíčové piky, která nebyla hrána přes win kondice, který jejich kompozice měla, nebylo využito toho split pushe, kvůli kterému toho Tryndamera pikuješ. A obzvláště, když ani jako nevolíš teleport, protože na takový champy prostě teleport nehraješ. A za mě mírně zklamání teda. Doufal jsem, že kluci budou vědět, že Tryndamer jako hledá své štěstí trochu někde jinde. Jo, naprosto souhlas. A ono, nějaký ten fight Kyo vyšel, ale je to strašný risk. A
jako to, že jeden fight posmurfil a dával jako, našel tam pivok a prostě ho smazal a dal tam double kill a pobral ty shutdowny, tak neznamená, že je to dobrý teamfighter. Jako, když si to příště se dnes pohlídají a vzhledem k tomu, že tam mají toho CC docela dost, Tristana může kdykoliv toho Trindemara odstřelit a být podle mě jako úplně v pohodě pozice. Já jsem se sám divil, jak vlastně bylo možné, že se Kejovi podařilo Pejoka najít, když je to Tristana s Rocket Jumpem, Tristana s Buster Shotem a samozřejmě má k tomu toho Rakana, případně Ordna, kterýho ten hlavní fokus by měl být prostě dát chainy na toho Trindamera a udělat ten fight pro něho co nejsložitější. Stejně jako ten Lee Sin, který toho Trendu může vždycky nakopat, když se náhodou dostane moc blízko, jenom přečkáš tu ultimátku a pak Trendamer zkrátka není úplně dobrý teamfight šampion. Asi rozumím tomu, že v určitý chvíle ING měli pocit, že radši než poslat toho Trendamera na split push, tak zkusí nějaký yellow fight a ono to jako někdy vyšlo. Ale oni o toho split pushe upustili až moc, protože kolikrát oni poslali toho Trindamera na sideline, my jsme to viděli na tom botu, jak se dnes našli ten cosmet play právě na top lane, u té horní jenry věže, tak tam se podařilo divenout Garpa a bylo to super. A to jako fungovalo pro ING, ale pak najednou jako úplně otočili celý ten svůj herní plán a bylo to jenom grupy v Trindamer, no ale to my víme, že není úplně to pravý ořechový. Takže zajímavý pokus, já to Trindamera vidím jako takový prostě YOLO pick první hru v TB opice, když to vyjde bomba, třeba nám to zbanou, když to nevyjde, tak to asi znovu hrát nebudeme a vrátíme se na něco standardnějšího, ale zároveň samozřejmě o Trindamerovi jsme hodně mluvili, protože to byla důležitá část té kompozice, tak ten Ziggs, ten úplně nefungoval, jako Sinners přijeli tu botlane, oni pořád tlačili a to, jakou prezenci v té hře měli Pyok a Blue, to bylo nesrovnatelný s enemy botem. Ono to, jak častokrát v lize bývá, Pyok umí zastínit svýho soupeře velmi dobře, když jim sedne hra a když Blue má dobrýho agresivního čempiona, tak ta dvojice je opravdu nebezpečná. A nicméně souhlasím, tady byl hlavně problém v tom, i když se zvrtne early, když se tyhle ty věci nepovedou, a že potom právě s těmihle slabými hráči se snažit vytvořit jako teamfight založený na feedlem Trindamerovi, prostě není chytrý. Ani ve výsledku nešlo potom o toho Trindiáka, který si tam ty svoje killy našel, ale o to, že zbytek týmu nebyl schopný mečovat svoje soupeře. A to je základ asi v tenhle moment. Inu, co bylo, bylo. A nemá cenu se v tom dál asi babrat. Já myslím, že si tam z coaching staff projdou ještě sami a řeknou si, co je potřeba změnit do dalšího zápasu. Teď pojďme krátkou pauzu, nějaký pozápasový studio, reklamka, však to znáte. A jdeme na zápas číslo 2, protože samozřejmě souboj Inside Games a Sinners je na svém začátku.